Každé podnikání začíná úžasnou myšlenkou. Ale s časovým i finančním omezením a s limitovanými zdroji se může spojení se stávajícími zákazníky a hledání nových zákazníků zkomplikovat. Neznamená to však, že by se vaše sny neměly uskutečnit. To, co potřebujete, je levné a snadno realizovatelné marketingové řešení, které zviditelní vaši značku ve světě podnikání. Právě proto nastupuje TalkFusion. V neposlední řadě se jedná o společnost, která vám dává vše nezbytné k tomu, aby se váš sen proměnil ve skutečnost. To vše na jednom místě. Naše produkty přenášejí diváky do vašeho světa díky síle videa a představují zcela jasný obraz o tom, kdo jste. Takto je můžete zaujmout a udržet si jejich zákaznickou přízeň. S každým e-mailem a zprávou v newsletteru, živým vysíláním a přímým videočatem jste na dobré cestě k vybudování loajální zákaznické základny, která zvýší vaše příjmy i počet doporučení. Podělte se o speciální nabídky, propagujte nové produkty a ukažte svým zákazníkům, že se skutečně vážíte jejich podnikání. Pro správné načasování vašeho úsilí můžete dokonce i soustavně sledovat a měřit stupeň svého zapojení. Nechť je váš hlas slyšet tak důrazně, aby vaše dveře zůstaly navzdory všem překážkám vždy otevřené. Ať se TalkFusion stane součástí vašeho příběhu o úspěchu. Připojte se ke stále narůstajícímu počtu podnikatelů, kteří stejně jako vy zjistili, že marketing je mnohem přesvědčivější díky použití videa. Protože naším podnikáním je růst vašeho podnikání.